to vyvolávání ze zadu, že nám, nám to přijde trapný. A možná by se nestalo, to taky dále flešti. To není plně jistota. Na nebi. Na pánských je bohům, co to znamená, nevím, ale... Jakože holky, co chcou hodně čurat, můžou jít na pánské. Můžu to využít, přesně tak. Během tohohle přídavku, protože ten je jenom pro kluky. A pak až někdy v hodkovičkách, nebo kde hodit na koupáku, na náměstí na koupáku. Prostě jak je Sladkov, tak je koupák a tam tak se napijem. Zkoupáme se na chvilku, ale všichni si musíme koupit sváčů, protože tam není večerka. Příští track se jmenuje Evo a je to óda na Evu Pilarovou. Ale měl by tam být na ten rituál, že se odejde a vrátí se, takže si to musíte představit. Takže teďka zavřete oči a už je můžete otevřít. Takže Evo, a je to myšleno dobře, pozitivně. A stejně se dá představit, když se chcete z nich rozejít a zase se dá dohromady, když se začít takhle dělat. A netrápit ho. A nedělat. Oldies party, to super trik, na sebe ukoutat i na zuby, pokud je máte. Evo, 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 Evino. Evo. Můj idol, to je paní Eva, vole, že je starší, jde po mě neba, vole. Na plasy ono, přesajdě, vole, chlapí, ten si nikde najde, pičo. Tak ještě tomu vážení, to každý si ocení, ty skvělý recepty, lepší to neznáš ani ty prvo. Ne. Evo, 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 Evo. Vypadáš jako mladice. Evo. Vypadáš jako mladice. Evo. Tančíš jako mladice. Evo. I když nejsi mladice. Nejsi. Eva, kuře ty kostní, jsou nám s hukovou rychlostí, no klidně, ať si kolem sněží, vole. Všimněte si, on ten disku drží. Evo. Vypadáš jako mladice. Tančíš jako mladice? Evo! Zpíváš jako mladice? Evo! Fotografuješ jako mladice? I když nejsi mladice, vůbec nejsi. Nejsi. Yeah. Eva, tak to je prostě boží vole. Není žádný druhu, že jsi boží vole, klidně bych uměla doma. Nikdo není jako ona, saláme. Evo! Vypadáš jako mladice? Evo! Vaříš jako mladice? Evo! I když nejsi mladice? Evo, Evo, Evo! Kompazník, to je její kluk, který ještě spí. Kdo ví, kdy on se probudí. Na čem se šnu včera řádil, pořádně to rozparádil. Evo. Vypadáš jako mladice. Evo. Tančíš jako mladice. Evo. Vaříš jako mladice. Evo. Víš, nejsi mladice. Eva vždycky po ráno snídá si kousek banánu, potom koukne holka do zrcadla, jestli krása nepovedla. Ne, ne. Vůbec jí to nepovedlo. Určitě dost. Evo, vypadáš jako mladice. Evo, tančíš jako mladice. Evo, češuješ se jako mladice. Evi, když nejsi mladice. Ne. Eva pak zbožně preslýho, máš strašně moc společnýho. Kdyby Elvis ještě žil, na čem by z toho byl. Skáče to. Kapela, už chce jít domů. Evo, dáme to do prýdavku. Tak prostě dělej cokoliv, aby to přetrhali, už to se zjede, už to se snede. Tak no. Říkal pan Zvukař, Radek Radek, no sice jdečko na prdeli a mě se taky.